Raz, dva, tři. Albrechtova střední škola v Českém Těšíně má nové moderní cukrářské centrum. Budoucí cukráři tak mají pro odborný výcvik profesionální zázemí. Jsem moc rád, že před pár lety se podařilo otevřít tady kuchařské gastrocentrum a dneska otevíráme cukrářské gastrocentrum. Ten náš cíl je pochopitelně, abychom zvedli úroveň výuky a především, aby ta výuka byla pro žáky zajímavá, byla v moderních prostorách a aby žáci byli připraveni na vstup na trh práce tak, aby věděli, co je nejmodernější v těchto oborech. Albrechtova střední škola má dlouholetou gastrotradici a o cukrářský obor je velký zájem. Žáci teď mají k dispozici špičkové vybavení, například cukrárenské konvektomaty, profesionální pece, mobilní šlehací stroje nebo zmrzlinovače. Nového je tady úplně všechno, nezůstalo to vůbec nic, tady není žádná stará věc. Je tu vychytávka, jmenuje se to nádoba na temperaci čokolády. Bylo mi vysvětleno, že ta čokoláda se musí zahřívat při určité teplotě, no a po nějaké době chladne. A teď v této situaci ta čokoláda zůstává v té nádobce při konstantní teplotě, takže to je fajn, můžou žáci pracovat dál s ní. Vybudování a zařízení cukrárenského centra vyšlo na necelé 3 miliony korun a stavební část finančně podpořil Moravskoslezský kraj. Prostory jsou kompletně rekonstruované, včetně nových oken, dveří a elektroinstalace. Špičkové vybavení pak pokryly peníze z projektu OKAP 2. My chystáme přířezy na zákusky. Přířezy jsou vlastně folie, které nejsou jedle a slouží k tomu, aby se nám výrobek neušpinil nebo nezničil. Pracuje se nám dobře, vážně, je to tu skvělé. Kromě odborného výcviku bude nové centrum sloužit také ke vzdělávání pedagogů a budou se tu konat třeba workshopy pro základní školy nebo odborné soutěže.